poprosili, aby se pomalu chystali na svůj zápas. V červeném rohu už je boxer z Plzně, Lukáš Macker. Proti jemu starý parta, Stanislav Bartek, čau Stando. Dorsi střed. Sekundáti z ringu, ring volný pro prvé kolo. Úvodní kolo, modré kolo, starý pardál. Stanislav Bartek, proti jemu mladý boxer. Pouze 25 zápasů, Lukáš Macker, Chiméra Plzeň. 26-letý boxer, který měl druhé místo na turnaji Osvobození Plzně. To je zatím jeho největší výkon. A svůj další výkon čeká zde na mistrovství České republiky, ale to bude být hodně těžké proti starému Pardálovi Stanislavovi Bartkovi. Sekundáti z ringu. Ring volný pro druhé kolo. Thank you.
Dátnu Lukáši do středu ringu. Jak si dopad? Sadičku si táborským tvrdým věrem moc to bylo, nepůjdu už na sadičku. Takže se až kvěl zmusel. Toto utkání vítězí technickým kávou ve druhém kole Stanislav Bártek. Tichlovský boxer. Žijící legenda. Když se tady odtady jsou, když jsi mrtvý a budeš tě učit. Včera to nemám víc sílu. Má srdá, tam jde.